Tak, dobrý den, všechny vás moc zdravím. Vidíte, že tady mám opět pomocníka pro dnešní video, kocoura Jarýse, který tady bude určitě taky přispívat něčím hodnotným. A téma, o kterém bych dneska ráda chvilku promluvila, je vlastně taky moje hodně srdcový téma. A je to odvaha. Odvaha, a já mám hodně ráda i název srdnatost, protože pro mě ta odvaha je hodně spojená s tím, když jednáme ze srdce, když vnímáme svým srdcem, když myslíme srdcem, dalo by se říct. A odvaha je vlastně hodnota, která mi v životě hodně pomohla k tomu, abych došla tam, kde jsem dneska. A to je život, který je jiný, než byl před ještě několika lety. A když se budeme bavit o odvaze, souvisí to s tím i odvázat se od něčeho, odvázat se od toho, jak jsme věci dělali v minulosti. Odvážit hodnotu za nějakou protihodnotu, je to, že dáváme něco za něco. Nic není zadarmo, jak se tak říká. Vždycky potřebujeme něco vložit, abychom dostali něco zpátky. A Osho nazval odvahu moc hezky, a je to i moje oblíbená knížka o odvaze od Osha. A on říká, že odvaha to je radost z nebezpečného života. A to je definice, která se mi moc líbí, protože tam je pro mě to hlavní poselství, že bezpečí v životě vlastně neexistuje. No, že můžeme mít pocit bezpečí, ale život sám o sobě bezpečí úplně nenabízí. Je jedna věc, že můžeme cítit třeba bezpečnou náruč, můžeme vnímat bezpečí v určité skupině lidí, používat bezpečnostní pás. Ale dokud jsme živí, tak nikdy nemáme záruku, co se stane. Takže odvaha, to je radost z nebezpečného života. Tak a asi takový první zásadní okamžik, kdy já jsem měla možnost projevit odvahu, byl, když jsem někdy v roce 2012 ještě pracovala v korporaci. V podstatě jsem neznala nic jiného do té doby. Pracovala jsem tam nějakých 13 let a Jari si teďka, všichni tě chtějí tady vidět, ale vidíte, on tady odvážně ukazuje svůj zadek momentálně. Před těmi 13 lety já jsem stála před rozhodnutím, jestli mám vlastně opustit takovou tu zlatou klec, ve které jsem žila, protože jsem měla skvělé placené místo, manažerskou pozici. V podstatě všechno bylo úžasné, dalo by se říct na povrchu. Stoupala jsem už úspěšně po kariérním žebříčku, jezdila jsem na super dovolený, ale uvnitř byla taková nějaká prázdnota. Já jsem postupem času došla k tomu, že to, co jsem žila po celou tu dobu, těch 13 let, že to vlastně nejsem já. A byla to velká výzva. Opustit to všechno, co jsem budovala, čemu jsem věřila, kudy jsem si myslela, že mám jít. A tehdy to téma odvahy bylo pro mě velice potřebné. A pochopila jsem, že jedna z důležitých věcí pro podporu odvahy je obklopovat se lidmi, kteří nám věří, kteří nás podpoří na naší cestě. Já jsem tehdy v nadšení spustila takovou webovou stránku, která se zabývala příběhy lidí, kteří začali dělat věci jinak, kteří právě opustili různý zlatý klece, změnili svůj život, a pro mě to tehdy bylo obrovsky důležitý. Takže to je i takový tip pro vás možná, pokud chcete pracovat na tématu odvahy, je velice důležitý obklopovat se lidma, který vás podpoří. A samozřejmě může se stát, že někdy i vaši nejbližší nebo někteří vaši přátelé budou mít strach, nepodpoří vás, nebudou tomu věřit. A je to samozřejmě těžký být v takové situaci, ale je třeba s tím taky počítat, že oni se nějakým způsobem bojí, že vás třeba ztratí, a ten strach vlastně potom přináší na vás. Ale vždycky se najdou spřízněné duše, které vám opravdu věří. Takže je důležité
je hledat a otevřít se jim. A když mluvím o odvaze, já jsem potom postupem času dokonce se o to téma začala zajímat natolik, že jsem vytvořila i přímo workshop, který se tehdy jmenoval 3 stupně odvahy a absolvovalo ho několik desítek účastníků. A odvahu jsem vlastně rozdělila na takové 3 stupně, o kterých bych ráda i ve stručnosti promluvila dneska. Ten první stupeň je odvaha myslet jinak. A je to z toho důvodu, že všechno začíná v naší hlavě. Přichází den, kdy je potřeba začít se na věci dívat jinak. Začít přemýšlet jinak, než jsme přemýšleli doposud. Ať už řešíme téma práce, nebo řešíme téma vztahů, nebo čehokoliv jiného. Ta velká odvaha je o tom, že vystupujeme z určitého stereotypu, ze svých návyků, a začneme zkrátka myslet jinak. A teprve díky tomu můžeme získat nějaké nové pocity a nové vjemy, nové informace, ve finále nové výsledky. A to už souvisí s tím druhým stupněm odvahy. A tam to začíná být docela jisté. Ten druhý stupeň je odvaha dělat věci jinak. Tady už opouštíme ten jemnohmotný svět našich myšlenek a vizí a opravdu přikládáme ruku k dílu. A je to o tom, že nestačí mít doma nádhernou knihovnu, plnou knih, kterými si můžeme listovat, ale je třeba někdy vyjet na zájezd a podívat se do té země, o které jsme si tolikrát četli. A to je odvaha začít dělat věci jinak. Začít je dělat s těmi novými pohledy, začít je dělat taky, ale třeba vytrvalé a začít je dělat opravdu srdcem. Jedna věc je to, co nám říká naše hlava a druhá věc je to, co opravdu cítíme ve svém srdci. A odvaha rozhodně není to, že nemáme strach. Odvaha není to, že se nebojíme. Odvaha je, i přesto, že tam všechny ty různé strachy jsou, tak prostě jdeme a konáme. Konáme třeba jiným způsobem, než jsme konali doposud, ale je to v souladu s tím, co cítíme hluboko uvnitř. A co je ale ten třetí stupeň? Možná se už ptáte teďka. Je to odvaha vytrvat. Stává se, že někdy už kráčíme po své cestě, kráčíme nějakou dobu, dostáváme nějaké výsledky a přichází takzvané prověřovací období. Život nám dá takovou zkoušku a my najednou nevíme, jestli jdeme správně. Jestli máme jít tohletou cestou, jestli jsme udělali dobrý rozhodnutí. To jsou okamžiky, kdy je potřeba vytrvat. Vytrvat, pokud to opravdu cítíme v srdci. A já, jak jsem ten workshop o tom absolvovala už s větším počtem účastníků, tak jsem postupem času zjistila jednu velikou pravdu. A ta se týká 4. stupně odvahy, který přibyl. A to je odvaha skončit. Odvaha skončit něco, ať už je to práce, ať už je to nějaký vztah, může to být nějaký projekt, v podstatě jakákoliv iniciativa, co v životě máme. Tak někdy je to úplně nejtěžší. V indiánském přísloví se moc hezky říká, nejezdí na mrtvým koni. Tam je vlastně obsaženo všechno. A ono je někdy vlastně jednodušší znovu to zkoušet, dávat další energii, další čas do té cesty, o které si myslíme, že je ta správná, než v pravý čas to zabalit, jo, a říct, tohle je konec, možná je čas na něco úplně jiného. Takže odvaha něco skončit a přestat jezdit na tom mrtvém koni, to je takový 4. stupeň. A ještě takový poselství závěrečný, který bych k odvaze chtěla říct, protože často
se skláníme lidem, který vykonali něco mimořádného. Že ta odvaha může být v tom, že jsem třeba zadržela dech na 6 minut, nebo že jsem skočila s padákem, chodila jsem přes žhavý uhlí, jo? Já nevím, co všechno, takovýhle ty supernaturální zkušenosti a zážitky, které jako jsou adrenalinový a jsou hodně odvážný. To všechno je odvaha, to je pravda. Nicméně za celou tu dobu, co jsem se tématem odvahy zabývala, a je to tak, když se kouknu opravdu hluboko dovnitř, tak ta odvaha úplně nejvíc je o každodenním životě. A když jsem se lidí ptala na to, co je pro tebe odvaha, tak tam zaznívaly úplně, dalo by se říct, obyčejné věci, jako říct někomu, že ho mám ráda. Říct někomu ne, někoho odmítnout. Jo. Projevit se ve své zranitelnosti, tak jak opravdu jsem. Brečet před někým, ukázat emoce, a nebo ukázat svůj strach, svoji nejistotu. Odvaha je vlastně každý den stát z postele a vyjít do světa, a odvaha je být sama sebou ve světě, který nám často říká, abychom byli někým jiným. A to se opravdu, si myslím, hodně týká žen. Stačí, když se podíváme na stránky všech možných časopisů, a je čas sejmout ze sebe všechen tento tlak, ponořit se do odvahy, být sama sebou, propojit se se srdcem. A je to odvaha být ženou v té jemnosti a ženskosti. A to je samozřejmě i pozvání na náš cyklus Znovu zrozená, kde i právě ten blok v odvaze být ženou připravujeme a bude zaměřen na to, abychom tu odvahu posílili. A to je ode mě pro dnešek všechno. Děkuju a těším se zase příště.